Čtvrtou nejvyšší soutěž v republice, krajský přebor první třídy žen, hrají volejbalistky školního sportovního klubu Bílovec. V sobotu 13. listopadu se hrály v hale gymnázia dvě utkání s lídrem tabulky, celkem Slavia Orlová. V současné době jsme v prostě tabulky, soutěž je velmi vyrovnaná. Dnes hrajeme s družstvem Orlové, který vede tabulku. Družstvo Bílovce hrálo v sestavě Jana Pavelková, Marie Kaletová, Markéta Ondrušová, Antonie Bartošová, Krista Fusiková, Inka Seidlerová, Katka Balharová a Lucka Opálková. Pro zranění nebo z jiných důvodů nehráli Barča Kaletová, Zuzka Ondrušková, Tereza Kvitová, Hanka Piková, Markéta Hejová a Niky Strojilová. V prvním zápase prohráli bílovecké hráčky 1-3. Dnešní zápas tím, že družstvo je neúplné, jelikož jsou nemoci a máme dvě hráčky zraněné, doplnili jsme to s hráčkama z lavičky. Si myslím, že ty holky hrály celkem dobře i jsme si to podali svýma vlastníma chybama. Ve druhém zápase prohrála naše děvčata 0-3. Bílovecký celek je velmi mladý. Chybí mu větší zápasové zkušenosti v této kategorii a ne zcela dokáže realizovat taktické pokyny uložené trenérem. Družstvo je složené z hráček bývalých, které byly v TS Spartak. Část jí je na mateřských dovolených, doplnili jsme to hráčkama ze školního sportovního klubu. To družstvo je velmi mladé, tam věkový průměr zhruba 20 let. Po sobotním zápase je bílovecký celek s 5 vítězstvími a 7 porážkami na 6. až 7. místě. Do konce soutěže zbývá odehrát zápasy ještě se 3 soupeři. Cíl do konce sezóny umístit se do 5. místa. Mladé bílovecké družstvo si do dalších let klade nemalý cíl. Družstvo žen přešlo pod školní sportovní klub, odešlo z tělovýchovné jednoty. Odešlo z důvodu jednak zlepšených jak finančních, materiálních, tak i tréninkových možností. Do dílu vstoupili silní sponzoři, kteří mají zájem, aby se tady do cíl hrála vyšší soutěž.